Erhartem? No. Tebe se líbí? Mhm. Jmenuji se Berenika Novotná a můj táta kandiduje do Senátu. Erhard. Fanny, těší mě. Vlastní a řídí nejstarší slévárnu v našem kraji. To je hradecký osinátor, ne? A ti povypráví, jak to tady jeho fotr přivedl cukru. Za vytunelování slévárny byl odsouzen Jan Hradecký, protože podepisoval faktury. Chtějí nám zabrat dům, ale to jim táta nikdy nedovolí. Ale to by tady musel fyzicky bejt a normálně jim to říct. Tady je sedmi kráska a sedmi lhářka lásky. Ten dům vám nepatří! Něco. Myslím, že to, co máš, ještě bude stačit, ne?